Bitte. Machen wir das, Karin. Pass auf. Krásný start na poprvý a Dorost Zdanovič na dráze. Uší v kádi, všechno pozbíráno. Projdi se to tam. Dává bez problémů. Vypadá to, že jsou na místech, tam je asi zavřený rozdělovač napravo. Zavřený rozdělovač na jedné straně, opatrně, opatrně. Krásný, dokončeno v čase 43.07.